Ahoj, tady je mě 207 a vítám vás u nového videa. A dneska to bude Survival Games na serveru survivalgames.cz. A vrhneme se do toho. OK, takže už hrajeme. A začíná to za 15 sekund. Nechápu, proč tam leží ty kalhoty, ale to je jedno. 4, 3, 2, 1, go, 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 go. Tak, teď jsem ho krásně vypl. Sice trochu srabácky, ale je to jedno. Pojď sem. Hele, tady. Vypnul jsem ho? Asi jo, já nevím. Ježišmarja, já jsem taková lama a ten autojump mě štve. Krása. Kde je ten hráč? Podle mě tady to vybral. Tady do toho domu bych měl chodit častěji na této mapě. Jdu zarepovat. Pardon, teďka byl trochu menší lak. Ale to se zvládne. Teda aspoň doufám. Tak. Takže jsem rád, že můžu natáčet takhle přes Bandicam. A teďka jdu tady za jedním týpkem, který bude mě dostane. Pojď. Oh, nebo já taky? Tak já no. OK, takže se uvidíme u další části. OK, takže jsme na další hře. A už to startuje takhle. No, tady to někdo přiletěl. Mám čestku. Jo, mám. Pohodě, já myslím. Tak. Zap a já běžím. Že se mi načtou ty články. Proto. Určitě někdo jde za náma. Nepůjdeme sami na ten ostrov. No, jedno. Takže, tak. A já si sem asi pošlu Carpack. Mám zbraň, což je v pohodě. Tak, už tady je blesk, no. Mohl bych si enchantovat ten meč. Ale já vím, že čestka byla i někde jinde. Tady třeba. Hele, enderperla, super. Tak. Dáme si sem lepší chestplate, tady to si dáme semka. Ano, moc jídla teda nemám, ale snad to vystačí. Tak. A já bych se na to vrhnul. Hele, tamhle čestka. Jsem si říkal, proč chodím na tenhle ostrov. Jsem teda myslel, že boty na sobě mám, ale to je jedno. Ježiš, teď jsem snědl steak. Sakra. Nemá náhodou tady být něco? Podle mě jo. Nebo to, že by to bylo v jiné formule. Třeba to bude v tamhletý formule. Když tak se omlouvám za to, že někdy se může stát, že přehlídnu čestku.
Ale tady někdo udělal pořádný smyk. Možná, že to je tam ta formule, co v ní je. Ta čistka. Ne? Super, další jídlo. Teď už mi chybí jenom kaťata. Tak v tamtý to bude, doufám. S tím jsem teda nepotkal žádnýho hráče. Ne? No tak sakra, tak jestli jsem se splet, tak se omlouvám. Možná, že to bude v této. Tak je to jenom torčka, jsem si myslel, že to je čistka a menší zásek. Jsem si myslel, že tady někde. Takhle. O, nádhera. Power 1, mám šípy, ještě k tomu kerpek. Nejlepší zbraň, co tu je, nebo asi co dává nejvíc damage. Nádhera. Wow. Ne. Čau, kámo. Ty hajzle. Co si myslíš, že nemám luk, viď? Teď jsem to udělal trochu srabácky, ale on do mě začal šít první. Takže za to se omlouvám. Doufám, že ten nádhera. Haha. Oh. Tak, teďka jste možná slyšeli blesk. Podle mě tohle to vlastně. Tak já už oběh celý Luna Park. Nebo jako ten ostrov jenom. Tahle mapa se jmenuje Luna Park, kdyby to někoho zajímalo. Tak. Můžeme si hodit Ender Pearlu. Kde jsou by mě? To by mě teprve zajímalo. Tady si taky někdo hodil kerpek. Jo, já si můžu enchantovat věci, mě to nevadí. Prosím, ať mě někdo nenačapá. Jak si tady krásně enchantuju na Protection 1. Hele, Iron boty, ty bych si mohl taky enchantovat. Protection. Teda jako tam byl jednou Feather Falling, ale to je asi jedno. Tak, sem si dáme Protection, teda aspoň doufám, že budou levely. Protection. Ježiši. Já nejsem normální. Aj. OK, takže se uvidíme u další mapy. OK, takže nacházíme se na další mapě, je to Desert. A kdyby někoho zajímalo číslo, tak je to 1. A když tak mi napište, jestli byste si se mnou nechtěli zahrát na Skypeu. Kdybychom se začali volat. A hráli bychom. Tady to vypadá docela kriticky. Na tom středu. Jde za mnou, že? Určitě, protože je to rebel. Ha, nejde? OK, no. Mně to nevadí. Já jsem si to myslel. Takže bude to další, takže zatím čus. Takže nacházíme se na další mapě a hrajeme. Tak, abych asi šel tamhle. Podle mě mi to dá teďka nedá, protože vždycky
když je nádhera. Vždycky, když se jakoby dáváte furt CTRL, tak to mě dal dobře. Když furt dáváte CTRL, jakože běh a jste v té kleci takhle, tak mě to už dalo, a pak zastavíte a pak to zase uděláte, tak mě to dalo asi už 4krát ban a teďka mi to nedalo, takže je to divný. Ano, přesně tohle. Omlouvám se za to, že jsem to teďka nestříhnul, já jsem nějak zapomněl. A co? No proto. A za chvilinku to startuje. Takže tak. No ty já už to několikrát zdrhnul tady. Jako, abych pravdu řekl, teďka určitě dostanu ban. Ne? Tím trochu jsem lager. To proč mi to furt takhle laguje? No super, tak jsem mrtvý, no. Takže tohle by pro toto video bylo vše. A já se s váma loučím a ahoj!